A to znamená, takhle to dneska vypadá, když budu hledat třeba hospodu, tak dostanu prostě jednotlivý restaurace, které mě zajímají. A to, co je zajímavé, díky tomu, že to je malovaný pro toho daného člověka, tak my třeba víme, který restaurace navštívili jeho přátelé a líbilo se jim tam a dali tomu nějaký dobrý hodnocení. Jo, že třeba váš kamarád šel do nějakého baru, tam se mu to opravdu líbilo, tak dal tomu několik hvězdíček tomu baru. A protože my víme, že toho kamaráda máte ve vaší sociální síti Google+, takže když budete hledat restaurace, tak zobrazíme ty, o kterých si myslíme jsou nejlepší a ty, co se nejvíc líbily vašim kamarádům. Jo, prostě a zároveň to tam napíšeme, když si potom přejedete přes nějakou restauraci, jak řekneme, tuhle jsme tady zobrazili, protože se líbila Petrovi. Jo, prostě, jo. A to samozřejmě umožňuje, prostě, že ta mapa je víc a víc personální a víc prostě přizpůsobená tomu, co máte rádi. A třeba mám spoustu míst na mapě označených jako hvězdičkama, ta oblíbený místa, který chce najít. A samozřejmě, když se potom na tu mapu podívám, tak ty moje místa jsou tam vidět hlavně. Je to přizpůsobené tomu, co já potřebuji teď. No a samozřejmě potom dají na hodnocení. A ta mapa si samozřejmě pamatuje i, jak vám se tam líbilo a jestli jste tam někdy byli. To se třeba vrátíte zpátky do města. A jak se to jmenovalo? Takový ten podnik, jak jsme tam byli a bylo to strašně prýma, měli tam dobrý pivo. Jo, tak my si tohle všechno můžeme za vás pamatovat. Jo, a když potom dáte hledat, tak tady napíšeme, jo, Ede, tohle se líbilo, tohle si hodnotil 5 hvězdičkama, tam musí být. Jo, když si to vlastně pamatujeme za vás. Ale samozřejmě máme ještě obrázky a tak dále, spoustu věcí. Když jsem zmínil na začátku, že možná budoucnost map je taková, že tam ty mapy vůbec nebudou, tak co se tím myslelo? První věc, o které jsem mluví už hodně dlouho, a ještě to stále není dostupný, takže byste mohli do obchodu a koupit si to, a jsou ty Google Glass brýle. Takže Irina se mě ptala několikrát, jestli je přivozu, a je pořád nemám. Jako, překvapivě, přestože pracuji v technologické firmě, tak v některých věcech jsem konzervativní. Já nemám žádný chytrý hodinky a všechny notifikace, které mobilní telefony může připomínat, tak automaticky vypínám. Ale jsou u nás kolegové pracovali na to, jeden z našich kolegů pracoval na to, aby vlastně těch brýlích v našem mapě fungovaly. Aby prostě budete chtít navigovat po městě, tak jak to vypadá je, že vlastně vidíte, že jste někde ve městě, máte nějakou instrukci, kam chcete jít, a on vám to do toho ledí zobrazuje, kudy máte jít, kam máte jít, kdy vám jede vlak, odkud jede MHD prostě a tak dále. A vlastně nemusíte nic po kapsách hledat, nemusíte nic vytahovat, jenom prostě řeknete OK Glass. Prostě to je takový klíčový slovo, který spustí, prostě reaguje na ty brýle. Řeknete, kam chcete jít a pak už máte jenom před očima mapu a informace o tom, jestli ten vlak má zpoždění nebo nemá. Protože samozřejmě třeba v některých městech máme to, že nám dopravní podniky sdílí s náma informace o reálných pozicích těch jednotlivých autobusů, vlaků. Ne toho, jak by měli jezdit podle jízdních řádů, ale jestli opravdu přijede za 2 minuty nebo až za 7 minut. Jo, takže se dá opravdu jíst. A na tuhle zastávku nechoj, ten autobus nepřijede, pěše rovnou dáme na tu druhou, pak to stihne. To je jeden možnost. Samozřejmě ne všichni se cítí dobře chodit s těma brýlema. Jsou takový příběhy, kdy zakázali lidem chodit do barů, do kina v tom nesmíte, protože se bojí, že byste natáčeli film a tak dále. Tak se musel vymyslet něco jiného a vymysleli si samozřejmě hodinky. Tak. No, takže takhle to vypadá, takhle vás to naviguje, prostě zobrazuje to vlastně a dovede vás to až kam byste potřebovali. A to, co se vymyslelo vedle toho, je prostě momentálně už dostupný, někdo i tady má Android hodinky, prostě operační systém Android. A co je úžasné je, že na těch hodinkách na nich se nepíše. Jo, jako, to by nebylo asi moc praktický na tom malinkém displeji tam zkoušet rolovat písmenka a cvakat. Na ty hodinky se samozřejmě mluví. Jo, takže vlastně jenom prostě řeknete, že chcete jít do tamhletý hospody, pokud jste už... Jo, prostě a ty hodinky tomu rozumí, díky vašemu mobilnímu telefonu ví, kde se nacházíte, použijou tu internetovou konektivitu, kterou má mobilní telefon. A pak vám na ruce říkají, za jak dlouho tam dojdete, jo, prostě a vedle toho vám můžu ještě ukazovat samozřejmě jednotlivý, po jaký ulici máte jít. A jenom jdete po městě a vždycky se podíváte, aha, tady mám zahnout doprava, tady mám zahnout doleva a vlastně se nestratíte.
předpokladu, že máte dost baterie. To je slabá stránka všech těch chytrých hodinek zatím. To myslím, že bude ještě, že většinou vydrží kolem jednoho dne, což je super, ale teď potom zapomenete nabít. Jsme to řešili s kolegou, který je má, strašně si to oblíbil a říkal, že vlastně, když je potom nenabije, je jako by bez ruky. Že zvykli, že vlastně všechny informace o kalendáři, kde má teď spoustu a všechno, že prostě mu ta ruka jenom tak jenom trošku zavrní a on ví, že se něco děje, že se na to má podívat, dojdu mu tam prostě věci. Ale když potom najednou to nemá, tak strašně rychle se na to vyjde. Takže to je způsob, jak by na hodinkách fungují mapy, opravdu tam jsou, můžete se na to podívat. A vedle toho samozřejmě, a to je věc, kterou dokonce ukázat, se přemýšlí na to, jak je to s tím hlasovým vyhledáváním. Asi víte, že Google umožňuje hledat hlasem. Víte? Kdo z vás si to někdy vyzkoušel? Vyzkoušeli. Vedle toho, co je zajímavé samozřejmě, je, že když si to představíte na tu další úroveň, tak to je jedna z těch částí vědecko-fantastických filmů, která už se podařila naplnit. To znamená, alespoň v angličtině, ale to funguje už opravdu velice dobře, že je možný říct skoro cokoliv. A nejenom, že to dohledá tu stránku, ale Google teď hodně pracuje na tom, aby dokázal na vaši otázku odpovědět. Aby to byla jako reálná konverzace, aby to nebylo najdi mi stránky, kde se mluví o tom a ona najde dalších 20 stránek, ale aby pokud je to otázka, na kterou je správná odpověď, aby se na ní dalo rovnou odpovědět. Takže já bych možná ukázal jenom malý demo. Bude to v angličtině, protože samozřejmě tyhle otázky zatím jsou udělané, že to funguje v angličtině, ale počítejte s tím, že tohle se časem objeví i v češtině a hodně to mění, jakým způsobem s informacemi pracujete. Já se jenom na chvíli přesunu sem, protože na tuhle dálku by to nerozumělo. A přepnu se do druhého prohlížeče. To, co je tam zajímavé, vidíte v té nápovědi v tom okýnku, že to říká, řekněte OK Google, a v tom okamžiku ten prohlížeč, já nemusím nic mačkat, nic, stačí říct jenom tuhle frázi, on ví, pozná mě, že to mluvím já, a automaticky bude poslouchat na to, co potom řeknu, co po něm chci. Takže když máme GIS Day, tak jsem si říkal, že můžeme začít tím, takže já jenom OK Google, what is GIS? GIS, according to Wikipedia, a geographic information system is a computer system designed to capture, store, manipulate, analyze, manage, and present all types of spatial or geographical data. Jo, znamená, to je samozřejmě, to s mapama nemá nic společného, ale už jenom, že se zeptám na nějakou otázku a on mi odpoví. OK Google, what is the biggest city in the world? According to newgeography.com, Tokyo, with 37.6 million residents, continues its half-century domination, though its margin over growing developing world cities is narrowing, especially Jakarta. Manila became the fifth largest urban area in the world, displacing Shanghai, while Mexico City moved up to ninth, displacing Sao Paulo. Samozřejmě on umí jakýkoliv zdroje, nemusí to být z Wikipedie, může to být z nějakého článku, může to podobně. Když bych chtěl prostě teď vzít nějakou mapu, tak řeknu OK Google, show me the map of Tokyo. Here is a map of Tokyo, Japan. A můžete takhle pokračovat. OK Google, hotels in New York City. Naše. To by měl najít. OK Google. Já ho našel. To bude internetovým spojením. A samozřejmě můžete takhle pokračovat. A co je zajímavé, že ty otázky, na které se to může naučit, jsou opravdu braný na tom, že se snaží rozumět tomu jazyku. Že to není přednaučená definice, že když řekne tohle a tohle, ale že se snaží vlastně porozumět tomu jazyku, to, co ten člověk říká. Takže to je zajímavý. OK Google, how far is Portland from Seattle? The drive from Seattle, USA to Portland, USA is 278.5 kilometers. Jo, znamená, že on umí vlastně pochopit, na co se ptá a odpoví prostě tímhle způsobem. Jo, stejně můžu, když to budu dělat na mobilním telefonu, mobilní telefony to umí taky, že se naučí na váš hlas
a vy nemusíte hledat samozřejmě do těch restaurací večer, když se o něco sázíte, která hora je nejvyšší, a když to většina lidí zná aspoň, tak která je třetí nejvyšší. Tak vlastně jenom řeknete OK Google a řeknete svůj dotaz a on na něj odpoví. On umí zabrat nejenom mapy, umí hledat firmy, umí, nevím, OK Google, Google Switzerland. OK Google, Google Switzerland. Přemýšlí. Jo, ale dostanete prostě odpověď, kde se to nachází a můžete prostě najít restauraci, knihovny, všechny takovéhle věci. Vedle toho to samozřejmě umí odpovídat na spoustu jiných otázek, umí to hudbu a takovýhle. OK Google, what is the last album of Pink Floyd? Pink Floyd's latest album is The Endless River. Pro ty, kdo máte rádi Pink Floyd, to vyšlo nedávno, minulý týden, po x letech, takže jo, znamená, můžete odpovídat a takovýmhle způsobem, když budete mít ty hodinky, vlastně umíte sami. Jo, znamená, tohle je dostupný, tohle vám funguje ve vašem prohlížeči taky, jenom je potřeba používat americkou google.com verzi a pokládat různé otázky, vidíte, on bude odpovídat, ukazovat obrázky, jo, prostě a tak dále. Takže se jenom zeptat, no, určitě. Třeba když to je propojený, nebo jestli to není s Googlem, že bych řekl, chci zahrát tuhle písničku a rovnou by to skočilo na YouTube? Může to, no. Jo? Jo, no. Když dáte třeba, najdi mi trailer tohohle filmu, nebo najdi mi... Jakože bych nemusel nic mačkat, ani potom jako na to najít. Jestli to automaticky Play pustí, YouTube to jsem neskoušel. Jako na mobilním telefonu myslím, že to jde, jo. Jde říct, jako, že má zahrát něco, protože tam má ty písničky nahraný, ale na webu jsem nevím, jestli to funguje. Ale jako asi to nebude tak složitý. Jo, znamená, představte si mapu, kde už vlastně ji nemusíte vidět. A na konci zeptáte, kde je ta restaurace, kde jsme včera byli? Prostě za tebou. Prostě, jako na takovouhle úroveň to ještě chvíli bude trvat, jo, ale prostě na druhou stranu vlastně organizovat všechny ty informace a rozumět tomu, na co se ptáte. Jo, prostě a umět odpovědět, místo toho, aby vám našel seznam stránek, který se o tom zmínil, tak tímhle směrem to půjde. A vedle toho ještě větší kouzla. Můžu se zeptat něco? Samozřejmě. To je všechno moc hezký pro vás slyšící, ale co my neslyšící? Funguje to taky na znakový jazyk? Bohužel, zatím ne. Bohužel zatím ne. Jedna z věcí, o které vím, takže znaková řeč není mezinárodní, že taky v každém jazyce je nový dialekt. No, to je pravda. A zatím jediný, co se učí, je, že třeba, když někde vidíte, že jsme dělali třeba, že umí rozpoznat některý gesta, jo? Že třeba když jste... to jsem nemyslel zrovna, ale... ne, to je... Takže třeba, když máme videokonferenci a spoustu lidí tam povídá, jenom se ptá, kdo si myslí, že to je dobrá myšlenka, tak jenom zvedneme ruku a on se všechny ty, kdo zvednul ruce, ukáže, prostě kdo to udělal. Tak jakože ty počítače samozřejmě časem, věřím, že se to dokáže zúčit. A jedno z kouzel, který odemkne to, co Google umí mnohem víc, je, když se přihlásíte a vytvoříte si Google účet. A jedna z věcí je z toho důvodu, že se potom o vás Google může učit mnohem víc. Může se učit o tom, co jste v minulosti hledali, co máte oblíbení, kde jste byli a všechno si to pamatovat. A co je důležité, všechno tohle je dělené s ohledem na soukromí. To znamená, když si zapnete Google dotaz a řeknete třeba, že si má pamatovat všechno, co jste kdy hledali, abyste to nemuseli hledat znova, tak existuje možnost Google jít do toho seznamu míst, který jste navštívili, míst, který jste hledali, dotazů, který jste hledali a třeba smazat věci, které nechcete, aby si Google pamatoval, že jste hledali. Jo, to znamená, nebojte na to soukromí, je tam pamatováno docela dost. Protože bez toho by to nešlo, bez toho by lidi Google nevěřili. Když se přihlásíte do takovýhle účtu, tak potom Google je schopen se naučit spoustu věcí třeba jenom z vaší korespondence. Já vím, že to zní strašidelně, ale jedna z užitečných věcí třeba je, že vám přijde potvrzení ubytování
nebo vám přijde informace o letence, kdy letíte. Jo? A Google váš Gmail prohlídne a umí najít prostě, které věci se týkají třeba cestování. Umí si to zapamatovat, ty informace, a taky si pamatuje, kdy vám je má asi zobrazit. Jo? A to, co opravdu dneska je, když to se jmenuje Google Now, funguje to i na počítači, většinou na mobilních telefonech, jen takhle prstem přejedete a on se ukáže takováhle informační kartička, kde se Google snaží chytře najít to, co by se vám v tuhle chvíli z veškerého informačního světa mohlo hodit. Tahle kartička je naprosto neuvěřitelná, hlavně když překročíte hranice. To si někdy vyzkoušejte, překročíte do jiné země, takhle jenom přejdete a on vám řekne, a čím se tady platí a jaký je výměnný kurz a jaký tady bude počasí a všechny takovéhle záležitosti. Ale vedle toho vám taky řekne prostě, jako, on se umí třeba naučit, teďkon jste blízko téhle restaurace, jo? Takže prostě, když stojíte před restaurací, jenom takhle popojedete tím prstem a on řekne, tahle restaurace není dobrá, tam bych nechodil. Prostě, jo, protože on ví, kde se nacházíte, ví, na co se asi zeptáte a ukáže vám prostě jakou kartičku, ukáže vám, jak to vevnitř vypadá, nikdy jste tam museli chodit, jo, prostě, a napíše vám hodnocení. Vedle toho třeba, kde je to dobrý, on se naučí časem Google z vašeho chování, kde bydlíte a kde pracujete. Jo, prostě mu to můžete říct přímo, což je jednodušší, řeknete, tohle je moje domácí adresa a tohle je moje firemní adresa. A potom prostě, když si napíšete třeba jako ráno, se probudíte takový, no už bys měl vyrazit. Jo, prostě dneska je tam zácpa a do práce ti to bude trvat 42 minut. Jo, prostě on umí vlastně spočítat podle aktuální dopravní situace, jak rychle se do té práce dostanete. Jo, prostě a může vám zavrnět telefon, že už by bylo na čase vyrazit. Vedle toho stejně, když si v kalendáři napíšete, že schůzku máte tam a tam, na tom a tom místě, tak on vám včas připomene, že už byste měli vyrazit, že to není jako za rohem a že to tam bude chvíli trvat. Já prostě a všechny tyhle kousíčky informací skládat dohromady. Včetně toho, že můžete třeba dostat informace o tom, kdy vám letí který letadlo, z jakého gateu je momentálně hlášený. Jste na velkém letišti a nevíte, ke kterému tomu gateu máte jít, tak jenom takhle prostě popojedete a on řekne 20 minut. Můžete tam vyrazit, nemusíte to ani ověřit. A vedle toho vám prostě umí říct prostě, samozřejmě, jestli jsou někde nějaké uzávěrky na silnicích, jaká je dopravní situace, jak dlouho v tuhle chvíli pojedete domů. Jo? Kdybyste chtěli změnit plán a místo toho jít do fitka, tak vám řekne, že tam je to blíž. Kdybyste chtěli, že domů to bude trvá hodně dlouho, že tam je zácpa. A vedle toho třeba si automaticky pamatujete, kde jste nechali zaparkovaný auto. Podzimní garáž, tam je to náročný, mně se to jednou stalo. Náš kolega v nejmenované firmě prostě letěl a ve Frankfurtu zaparkoval s rodinou, odjel na dovolenou. A když se vrátil, tak zjistil, že si vůbec že v tom Frankfurtu, v tom letišti obrovským, to auto nechali. Samozřejmě pro to parkoviště indoorový to ještě není úplně to pravý, ale on prostě umí poznat z pohybu toho telefonu, že jste řídili, že jste navigovali, teď jste přestali řídit a šli jste. Takže to poslední místo, kde jste zaparkovali, bylo tam, kde jste si nechali to auto. Jo, a zapamatuje si to. A vy potom se to voláte po městě a všechno a jenom takhle přejdete prostě jo, to auto je tam. Ukáže vám, kde jste ho nechali. Jo, to jsou jednotlivé věci, které vlastně na základě toho, že rozumí Google mapám, je schopen tyhle věci dělat, které do nedávna nebyly smyslitelné. Jakože by si váš telefon automaticky, aniž byste mu cokoliv říkali, pamatoval, kde jste zaparkovali auto, jako určitě na to jsou hromady aplikací. Jo, prostě. A vy musíte nezapomenout vytáhnout telefon, pustit aplikaci, mačknout, teď jsem tady. Já pak se na to vzpomenu. Google to umí zařídit sám. A vedle toho ale je samozřejmě možný ty mapy posunout i nad rámec těch mobilních telefonů. Protože to je úžasný. Tam. Já musím říct sám osobně, se změnil způsob, jak plánujeme rodinný výlety. Když jsem prostě měl všechno dopředu naplánované, jak kudy pojedeme, a který dneska už tomu nedávám tolik času. Spolehám na to, že ty mapy máte s sebou, jo, že možný prostě na místě, když tak improvizovat. Ale jedna z věcí, která je zajímavá, je, když si představíte všechny možné zařízení, který, že mluví se o takzvaném internetu zařízení, internet of things, co se bude. Jedna z věcí, kde to může začít, a tohle číslo je opravdu od Eda. On se doma podíval a spočítal si, kolik zařízení je připojení k jeho domácí Wi-Fi síti.
jsem si říkal, no tak to je jako, Ed je opravdu extrém, bro. Já jsem to zkusil spočítat doma, že jsem říkal asi 16, tak jsem říkal, no to vypadá ještě slušný, ale bych říkal 16, co tam vlastně všechno je připojení, jo. Pak si myslím, že máme vlastně teploměr na zahradě, který posílá přes Wi-Fi, jak je tam teplo, a že máte prostě mobilní telefony a tiskárnu a tamhle to. A že prostě ty zařízení jednotlivý prostě se postupně nasčítávají. A jedna z věcí, tohle je třeba z Edebo zahrady, on má světýlka, který se samozřejmě rozsvětlí, prostě, jo, když jsou doma a když je tma. Ale odhadem, podle Gartneru, by mělo v roce 2020 být řádově 75 miliard takovýchhle těch malých, chytrých krabiček někde, který se připojí a budou něco reportovat a hlásit. Jo, 53 na rodinu, to nebude problém. Jedna z věcí, kde to začíná, je třeba termostat. Možná jste viděli, tohle byla jedna z akvizicí, kterou byl nedávno udělal, že koupil firmu, která dělá termostat. To je takový docela tak nějak nesouvisející, že s tím hledáním a takovým věcí. Takže na to, že zjistíte, že ten termostat je poměrně chytrý, jo, on třeba pozná, jestli jste doma. Jo, protože má pohybový čidlo a když prostě v té místnosti nikdo nechodí, tak proč by se tam mělo topit? Jo, prostě funguje to výborně, prostě přijdete, on si může zapamatovat, že většinou chodíte domů v 7 večer, tak 20 minut před 7 začne prostě přitápět, jo, prostě, jo, abyste měli tu oblíbenou teplotu a tak dále, dá se to naučit spoustu věcí, ale to, co se dá dělat ještě líp, je, že váš mobilní telefon mu může říct, jak daleko jste od domů. Jo, že dneska se zdržíte a opravdu není potřeba zapnout topení, protože dneska domů nedorazíte, jo, a když už se budete blíže domů, tak telefon neřekne tomu zařízení a pán domů přichází, je potřeba rozsvítit, zahřát všechno na jeho oblíbenou teplotu. Jo, prostě tohle způsob je samozřejmě už dneska technologicky možný. Jestli se vzpomínáte, ale vždycky na začátku internetu bylo, že bylo... Promiňte, můžu se zeptat. Jeden můj známý, který bydlí v Praze, pochází z Hrubé Skály, tak jel do té Hrubé Skály z té Prahy a zapnul si právě takhle přes Wi-Fi topení. Takže on si naplánoval, že prostě pojede domů, tak si to dálkově nějak zapnul a to už je asi několik let zpátky, určitě není jakoby asi na nás novinka, nebo ano. No, jako tohle samozřejmě je možný, ale časem to bude daleko dostupnější. A výhoda je, že u tohohle řešení... Pardon, ještě jenom chtěl říct, že to byl velmi bohatý člověk už tehdy. Možná kvůli úsporám na energii. Dlouho se uvažovalo nad tím, že na internetu, že bude lednička, která bude mít displej, prostě, která si bude pamatovat, co v ní je a co by se mělo koukit a tak dále. A já když mi prostě ukázal ten obrázek, tak si říkal, to si děláš legraci. Jak bude lednička souviset s mapama, prostě s internetem. A mi řekl věc, kterou jsem do té doby nikdy nevěděl, že lednička se energeticky počítá s tím, že ji budete otvírat a koukat. Asi každý to známe, ale to ledničku cítíme, co tam jdeme. A že díky tomu ta lednička musí vlastně mnohem víc ochlazovat, protože počítá s tím, já myslím, že v nějakých ten návrách její zádat otevřete asi 100krát. Jako tomu nápad v americké domácnosti, ale myslím 100krát jeden otevřet. Ale že díky tomu prostě ta energetická efektivita je taková, že vám musí přimražovat víc, protože počítá, že jí budete otvírat ty dveře. A myšlenka byla taková, že když by ta lednička vlastně věděla, jestli doma jste nebo nejste. Když by máš mobilní telefon nahlásil, že teď do ní určitě koukat nebudete, protože jste ještě pořád daleko, tak ona může ušetřit až 30% energie. Já si říkal, no tak to mi nikdy nenapadlo, že by lednička sledovala, jestli už jsem doma, budu otvírat nebo nebudu. Ale když se potom se to spočítá, kolik se dá ušetřit, kdyby každá lednička byla chytrá a zjistila, jestli do ní budete koukat nebo nebudete. Takže by se dalo ušetřit
docela velký prostředky. To je samozřejmě věc, která jako lednička se zabudovaným geografickým informačním systémem. Ale dalo by se vlastně takovým způsobem šetřit asi spoustu energie. Tady jenom odkaz na Eda Pársna, že jste se chtěli podívat, prostě opravdu doporučuji sledovat ho na Twitteru. On píše Chci se zeptat, k tomu termostatů. Dá se víc uživatelů, vlastně, když je v té domácnosti víc těch členů. Tak jak vlastně si to dá propojit? To asi by to bylo nezbytný, že? Nebo asi by to muselo být. To je jenom myšlenka, že? Kam by to mohlo být. Já myslím, že, ale to je jenom otázka času, určitě nějaký americký startup, který takovou ledničku vyrábět najde. Určitě to musí počítat s tím, že prostě a zjistí, aha, a teď mám to si třeba telefony, dneska jsou oblíbený, nebo se objevují takový ty beacons, se to jmenuje, malý působí zařízení, který se momentálně objevují v obchodních centrech třeba nebo v obchodech, který umí zjistit, jestli jste blízko v vašem telefonu nebo ne, a podle toho vám něco nabídnou. Takže on by se teoreticky dalo srovnat, jestli jste opravdu blízko té ledničky nebo ne. Takový, malej se blíží, musím přitopit, no, prostě ten tam blíží většinou odnímou. Prostě vlastně podle toho, kdo se nachází v okolí, se uměla chovat. Asi by se na tom dalo zapravit.